lidi, kde už jsem si to stáhl a zahrám si Subway Surf. Je to taková hra, kde to máte nějak skore a prostě asi to uznáte, je to hodně známý. Já jsem si to stál jenom na Flex, protože to jeden kluk měl stáhnutý a strašně moc to uměl, tak jsem to chtěl stáhnout. Ještě můj kamarád se třetí B, teďka bude čtvrtý, tak mi říkal, že to stáhnu. V téhle hře je jinak aj nový mod, jakože jsou tam sendviče, a tak jdou hru 5 sendvičů, jakože ne úplně za každou, ale když prostě nazbíráte 5 sendvičů, tak dostanete vždycky něco z rewardů, co jsou tady. Jo? A v rewardech můžou být coiny a i prostě jsou tam i různé věci a takhle budu natáčet hry. Často asi. A kdybyste nevěděli, co tady dělají ty věci, tak třeba třeba dvakrát a třeba hvězdička v tom je dvakrát, tak to je jakože to je jakože rychleji vám bude bývat jakože skóre, když budete mít pravděpodobně lepší skóre. Vpravo nahoře vidíte skóre, tak to teďka jsem měl tolik jako takový skóre. Můj rekord je 46 870, teď jsem dal málo, jenom 8000 a tadle dole vidíte, co mám tam za věci a nevím, co tam mám, věci, co mám tam nebylo, tak se to kouknu. Dobrý, co tady mám? Dobrý, tak tohle to ještě nevím co, ale ty klíče se jsou dobrý. Ale fakt jako hodně se hodí. Ale jsou fakt dobrý. Chci hodně, co mám ještě tady. Tady asi nic. Tady mám frýnicu. Co to je, to ani nevím. To asi kvůli nebudu za 500. Mě tohle to. No to ani nemám peníze. Tak si ještě vezmu tohle. A jdu hrát. Tohle to se strašně vyplatí. To modrý, to se strašně vyplatí, protože to je něco jako ta hvězdička. A už konečně si můžu udělat tu sérii. Kterou teď se mi hodil ten. A tady to, o tom jsem mluvil. Teď se mi hodil ten sandwich a
jsem to chtěl říct. Tu sérii dneska pojedeme u babičce, taky možná udělám tečka. A nebo až u babičky. Jo. Takže co to bylo? Já si to koupím ještě jednou, protože nevím, co to bylo. Jinak, ono, když to koupíte jednou, tak to, a máte tam jakože jeden klíč, tak to máte, tak co to koupíte, potom zase umřete, a kdybyste si to chtěli koupit, tak už to skutují dva, a potom tři, a potom čtyři, a potom pět, a potom šest třeba. No a takhle to prostě jde sebou. Jinak, vpravo nahoře vidíte, kolik teďka mám. Já se teďka nedívám. Mám tam 27, teď jsem se koukl a mám tam 27 tisíc. Teďka nebudu chvilku mluvit. A se uslyšíte nějakou hubu. To je z té hry. A já jsem umřel, zase si to zaplatím, protože mě to baví. A chci mít nový skóre. Chci mít lepší rekord. Ale předtím jsem si myslel, že umřu rychle. Ale dvakrát. To se mi teďka hodí. A strašně moc. Mám 48 tisíc. Mám rekord už. 50 tisíc. Mám rekord! A budu první v té tabulce, jak jsem vám ukazoval na začátku. A tady jsem skoro teďka se zabil. Kamo, tak já jsem věděl, že tam... Mám se to koupit ještě jednou, já se to koupím pro vás lidi. Ale jsem skoro... Já už si to koupit ani nemůžu, takže... A vidíte, že to mám 8. Mám nový rekord. Mám tohle. Tady mám Kalemi Rewards. A vidíte, mám tady třeba třetí. Protože to hraju chvilku. Tady je plus jeden klíč. Za rokom se dal čuku čuku nebudem, ale vidíme, tady uprostřed vidíme, že jsem první. Tak teďka si zahrám něco jiného, ukázal jsem vám jednu hru a teďka vám třeba ukážu Tank Stars. To asi taky znáte, ale tuhle tu hru zná už méně lidí. A to o tom, že prostě střílíte po sobě tankama. A můžete si koupit lepší a lepší tanky. Já si teďka vezmu ten nejhorší, ať víte, jaký máte. První tank. Tak. A vždycky tady máte Kalemi Rewards, jako v té hře minule. A tady máte vždycky úplně čestku. Já si teďka otevřu. A... Proč to koukáme kam? No nic. Chci si dát něco bez reklam. Vždycky, když si to zahrajete, tak tam třeba
Máte... Tam máte to. Fričestky vždycky za vin a potom se nedívte, že vám to skončí, jakože nebudete mít fričestky, protože to vždycky skončí. No, tak jak jsem vám říkal, někdy uprostřed toho videa, tak mám novou kukuřici. Nebo to jsem neříkal, ale ok. Tak musím, tak, co jsem to říkal, jo. Co je vyklad do oka, kam, au.